So, you know, Napoli. To bude balkánská. Tady tenhle nástroj se jmenuje Gemshorn a na ten Gemshorn já vám teď zahraju píseň. Instrumentální píseň, aby bylo úplně jasno. Je to z jedné krávy francouzské, roh doopravdy, fakt opravdický roh. A teď vám na něho budu hrát. Thank you.
století a uvědomte si, až budete poslouchat ten text, jak úžasně v tom 13. století už ti lidi v tom měli jasno. Čepice tam nechala. Čepice počká. Jaj. Thank you.
Tak teď jste si mohli zatancovat. Nevyužili jste toho. Až na jednu světlou výjimku. Za to si teď můžete zaspívat. Protože my zpívat nebudeme. Že ještě jednu, tak vám dáme, tyhle všechny byly z CDčka Pijácké mravy, tak vám teď dáme jednu z písní nejen vánočních. Laudate Dominum, máme chválit ti Boha. Tož teda budem. Chvalmiš. Chvalmiš. Silný uši.
Ještě bude jedna ochutnávka a pak večer kolem 19. hodiny, to je jednička, devítka, dvě tečky, 0-0, jo? Budou dvě hodiny hrát, takže budete tady trsat, poslouchat, občerstvovat se a všechno. No a teď musím říct si, že kolik let obce máme, kdo to poslouchá?